Zdravím. Pokud jde o Čechy, tak se o nás tvrdí různé věci. Například to, že jsme extrémně závistiví, nebo to, že máme nejkrásnější ženy na světě. Upřímně řečeno mě překvapuje, že nikdo netvrdí, že máme i nejkrásnější muže na světě. Stačí se na mě podívat, ale budiš. Nevím, jak rostou závistí nebo krásou, ale za 40 let svého života jsem se naučil o Češích jednu věc. Jsou to experti na všechno. Úplně na všechno. V době, kdy nebyly sociální sítě, to nebylo tak patrné, ale teď, když máme Facebook nebo Twitter, tak je naprosto jasné, že v České republice existují miliony a miliony odborníků úplně na vše. Když byl svět ještě relativně v pořádku a ne, Globus mi nezaplatil za to, abych to řekl, tak se vyrojila hromada expertů především na fotbal a hokej. Kdykoliv, kdy náš tým prohrál, tak se objevili lidé, kteří hlásali, že by věděli, jak všechno udělat jinak, jaký lepší tým nasadit a jakou vhodnější strategii zvolit. Co na tom, že to většinou byli lidé, jejichž největší sportovní výkon byl to, že si došli do lednice pro jedno dobře chlazené a na záchodě nenechali zvednuté prkínko, stejně naprosto přesně věděli, jak porazit ostatní týmy. Plno lidí se také ukázalo být odborníky na jiná zaměstnání. Ne, že by je někdy dělali, ale přesto věděli, že zatímco jejich práce je extrémně náročná, tak ostatní práce jsou procházka růžovým sadem, která je navíc ještě velmi přeplacená. Znáte ty lidi, co prohlašují něco ve stylu neurochirurg, že to má těžký, prosím tě, operuje jednou za týden, má za to hromadu peněz a když za ním někdo přijde náhodou do ordinace, tak je naštvaný, protože si zrovna dával kávičku se sestřičkou. Já to mám těžký, víš, jak je náročný lepit papírový pytlíky pro německou firmu? Ovšem to, že jsou Češi vynikající ve všech oborech, se ukázalo především v posledních letech. Začalo to v době, kdy propukla pandemie COVID-19 a z hokejových trenérů se stali experti na virologii a infekční choroby. Najednou se z lidí, kteří píší virus s tvrdým i a z na konci, stali odborníci, kteří jako jediní prohlédli, co se děje a uviděli skutečnou pravdu. Na rozdíl od těch všech vědců, kteří mají tituly z prestižních univerzit a desítky let praxe. Všechna média a odborníci lhali a jen oni měli pravdu díky selskému rozumu a vysoké škole života. A pokud jste místo nich věřili expertům, tak jste byli obyčejná ovce. Komu budete důvěřovat? Někomu, kdo má desítky let praxe v oboru, nebo někomu, kdo tvrdí, že vás vyléčí odčervovací lék pro koně? Doufal jsem, že se časem tihle lidé stáhnou do internetových skupin a budou se navzájem plácat po zádech, jak jsou inteligentní a nenechali se zmanipulovat. A vypadalo to nadějně. Pak ale bohužel propukla válka na Ukrajině a objevila se další skupina expertů, tentokrát vojenských. A zatímco v případě covidu jsem u některých komentářů kroutil očima a myslel jsem si své, tak tentokrát začínám být u některých vyjádření vzteklejší, než když někdo požádá, jestli může ochutnat kousek mé pici. Rusko má tu smůlu, že žijeme v digitální době a tím pádem se videa, fotografie a očitá svědectví o zvěrstvech, která páchá jeho armáda, šíří velmi rychle. A člověk by si řekl, že audiovizuální důkazy budou přesvědčivé i pro osoby, které mají IQ na úrovni venkovní teploty. Ale bohužel není tomu tak. V první řadě se víc nebudu vyjadřovat k jedincům, kteří závidí uprchlíkům z válečné zóny, že dostali příspěvek 5000 a vstupenku do zoo zdarma. Stejně tak nebudu komentovat chytrolíny, kteří se diví, že uprchlík může mít automobil, mobilní telefon nebo hezké oblečení. Maminka mi řekla, že bych neměl být vulgární a já budu maminku poslouchat. Chtěl bych se pobavit o jiných lidech. Expertech, kteří zpochybňují každou fotografii a video, protože krev je málo krvavá a zranění jsou nalafičená a poloha člověka, který byl zastřelen a spadl z kola je nějaká divná a raketa rozbila málo oken atd. Musím říct, že jsem pyšný na naše základní školství, protože z lidí, kteří stěží dokončili 9 tříd povinné školní docházky, se vyklubali experti na vojenské systémy, hematologii, patologii a další obory. Je poměrně překvapivé, že z osob, které si během hodin přírodopisu mysleli, že slepé střevo je v oku, jsou najednou experti na anatomii a další spřízněné obory. Můžu k tomu říct jednu poučku, kterou jsem kdysi slyšel. Když něčemu nerozumíš, tak do toho nekecej.